klubového mikrofonu Filip Suchý. Filipe, v pátek vás čeká utkání v Třinci. Pojedeme o den dřív. Jak ty osobně trávíš v autobusu tu dlouhou cestu do Třince? Tak jak jde, no, někde si pustím nějaký podcast, písničky, zkouknu se novýho na internetu a člověk se snaží nějak tu dlouhou cestu zabavit, aby mu to co nejvíc uteklo a nějaký spánek tam taky proběhne, takže není to zase tak hrozný, těch 6-7 hodin, jak dlouho se tam jede, takže nějak se to přežídá. No. Už třetí rok jezdíme do Třince na let úřadujících mistrů republiky, tak jak se tam jede? Tak jede se tam, je to výzva pokaždý, že jo. Třinec dlouhodobě patří k předním českým klubům a samozřejmě, že tam jedeme s nějakým plánem přivést nějaký body, že jo. A při nejlepší bylo, kdybychom přivezli všechny tři. No. Po třineckém zápase vás čeká opět nedělní domácí utkání s Litvínovem. A očekává, že to bude diametrálně odlišné oproti tomu, co nás čeká v Třinci? Tak diametrálně to bych neřekl, že všichni hrajou tak nějak jako podobně. Určitě budou brusliví jako Třinec a my musíme se teďka na ty dva zápasy dobře připravit a získat co nejvíc bodů. Pohled na tabulku rozhodně není lichotivý, přesto budeme chtít, aby v neděli přišli fanoušci, protože jejich podporu ohromně potřebujeme. Na co je pozveme, Filipe? Pozveme na, že budeme bojovat a že tam do sebe vydáme všechno a urveme nějaký body. Filipe, díky a hodně štěstí do náročného víkendu. Díky.